zále, když se hrálo, málo na tu chodí stálo, žvánek pívá s jenou vílou, vítězí každý hrát. Akci jsem nazval Setkání lhostejnských muzikantů, protože když člověk začne chvilku přemýšlet a chodit a zkoumat, tak zjistí, že kolem sebe má spoustu lidí, kteří něco umí nebo umí na něco hrát. No, tak mi napadlo dát i dohromady udělat z toho program, který jsem nazval Lhostejní muzikanti. Vstupné je tady dobrovolné, jako na všech akcích, které jsem dělal. A ten výtěžky dostanou lhovecké děti ze školy na svou činnost. V Lhovci je nadaných lidí celá řada a není výjimkou, že se všichni sejdou. V minulosti probíhaly různé podobné akce, jako například Lhovčané sami sobě. I když se letos jednalo o hudební show, hned při vstupu do kulturního domu nás mohly strhnout výtvarné dílka dětí ze základní školy, obrazy pana Znamenáka, fotografie Zdenka Ludviga a mnohé další. To hlavní se ale odehrávalo na pódiu. Všechno to odstartovaly paní učitelky ze základní školy, které zaspívaly písničku Lhovecká dědina. Jako další se představil klavírista Vojta Vlašic, který hraje už 8 let a věnuje se převážně vážné hudbě. Svůj prostor dostal taky básnířa písničkář Jožka Vaškovič. Zavzpomínali na něj Anna a Vladan Drobiličovi recitací jeho básní. Lidé se tu mají rádi, každý je tvůj kamarád. Jestli mladý nebo starý, Lhovec má každý rád. Radosti na ně pohledět, takovou krásu nám všichni lidé možu jenom závidět. Bývalá varhanice v kostele paní Marie Giričová momentálně působí ve skupině Old Stars. V Lhovci vystoupila sólově, ale za to s vlastní tvorbou. Po paní Giričové následovalo čtení lhoveckých textů, které předcházelo tomu nejodvázanějšímu vystoupení celého setkání. Lhovecký bubeník Ondřej Broska k sobě vzal parťáka s baskytarou a předvedli, jak vypadá pravá hardrockovo-jazzová improvizace. Po našláplém džemu ovládli pódium nadějní a mladí muzikanti pod vedením paní Pařízkové. A na setkání lhoveckých muzikantů pochopitelně nesmí chybět proslulá cymbálová muzika Kamenica. Kulturní dům je k podobným účelům využíván poměrně často. Konají se tady hody, hodky, košty, turnaje, plesy či nejrůznější večery. Obecní úřad oceňuje každý podobný nápad, jako ten, se kterým přišel pan Radkovič, uspořádat setkání všech lhoveckých muzikantů. Poskytujeme vždy připravený kulturní dům tady těmto akcím, takže ti vlastně organizátoři už nemají tolik práce s tímto tu vlastní akci nachystat. Jsou k dispozici také naši zaměstnanci vybavení kulturního domu, takže po té materiální stránce si myslím, že ta připravenost je maximální a stačí jenom mít ten nápad a tu chuť a jít do toho. Kluci, co říkáte na to, že lhovečtí muzikanti se dají takhle pod jednu střechu společně si zaspívat a zahrát? Co říkáte na ten nápad uspořádat tuhle akci? No tak já si myslím, že tato akce je dobrá, protože to je jediná podobná akce, která je tady v Lhovci. A asi nejsympatičtější na tom je, že je to tak pestré, jo? Že jsou tady fotky prostě, jsou tady muzikanti, je tady všechno možné a každý si může vybrat to svoje. Kluci, kolik je v Lhovci obyvatel? 1200 asi. A kolik je tady muzikantů? Chci říkám, že 1200, ne? Zkrátka, co Lhovčan, to muzikant. Z Lhovce pro regionální televizi JIH, Josef Vališ.